Plzeň už dva zápasy nedala gól a tak přišla se zajímavou promo akcí. Každý, kdo přijde na zápas s Příbramí v klubových barvách, tak bude mít vstup zadarmo. Já šálu nemám, ale mám tuhle tu visačku a na tu mě sem taky pustili. Dobrý den, můžeme se vás zeptat? Na dnešní zápas vyhlásila Viktorka Plzeň zajímavou promo akci. Víte jakou? Nevím. Nevím. Jo, kdo přijde v drezu a v barvách klubu, tak má vstup zadarmo. Jo. Když přijdete v šále nebo čepici. A měl jste vstup zadarmo? Já mám permanentku. Viktorka Plzeň už dva zápasy nevstřelila gól. Komu dala naposledy góla? No, Slavii to bylo, no. Přesně tak. Naposled si myslím, že dala dva góly Slavii. No, Slavii? Ano. To nevím. Netuším. Na Slavii dala dva. A kolik bodů ztrácí v momentální chvíli Viktorka na pohárový příčky? Tak to nemám. To nemám teďko přehled, tu celiny. Tak nevím. 6? Ne. To nevím, ale vím, že je 11. Je, tak to nevím, to jsem se vůbec nepodíval. 12, 18 bodů. Je to 10 bodů, díky moc. Dobrý, děko, mějte se. Kdyby bylo na mě, tak bych to vstupný zrušil úplně, ať to mají diváci zadarmo pokaždý. Aspoň by jim zbylo víc na pivo. Fotbal, hudba a lifestyle. To všechno a mnohem víc uvidíš v reportážích na XTV. Sleduj na XTV každý den od pondělí do neděle na www.naex.cz. Na XTV ti přináší Gambrinus.